Jedem s prskavkama! Jak má život s prskavkama? Shit! Prskavky, jo! Zaprskáme si! My jsme tak blbí, jo? Oh. Jo! Dávají lidi, koukej se na to. Nový rok! Každý se na nás dívá. Jo. Zapalovač je. Slejho do kapsy. To jsou nějaký dlouhý prskávky, jej. Já mám talíř. Tam. To smrdí, že? Dělej. Měla nás nějaký lidi tam, hej. Tvoje hoří rychlejš. Nahoř. Protože se zapla dřímne. Dvojitý hoření, počkej. Trojitá prskavka. To je síla, to je velká. Konec. Shit. Jdeme ještě jednou. Jedu z Maxi kopca. Počkej. Ježiši, Sabo! Jeď! Sakra, jdu pozadu, to ne. Ne, tady není kopec. Čekej na mě. Já mám za kotíma sníh, počkej, já se k tobě přidám. Já mám za kotíma sníh, oh my god. Jdu. Já to teď kam jedu? To jsou zasraný kopce. Až se to nedá. Sabo, jeď. Jeď. Já mám úplně mokrou rukavicu, jeď. Je mi zima. Dělej, když ten mobil zmrzne. Dělej. Nedělej, že se ti to nelíbí. Neříkej, že to není nice. Jeď. To je líbový. Kam jdeš? Tak já jdu na tu druhou půlku. Ta je sice taková horší, ale... Shit, ještě nejdu. Jeď. Tak 3, 2, 1, teď. Kameň. To je na hovno! To je hustý, bombastý. Hodná holka. Jak se mu jebla jsem. Tak chvilku to se musím stopnout, protože to už trvá tak dlouho.